Oh, Erčion, čoko, čoko. Čoko, čoko. Oh, čokoláda, rychle stavej ty kundo, počkej. Rychle. Dobrý, takový nůžičky. Co to je za tlač... Jo, hele, tady to je nějaká magie, asi počkej. Tak to nebylo dobrý, zkus to tam napozicovat nějak. Kundo, ty tam zahodím, vole. Uvidíš. Dobrý, jsme na to dva. Jo. No, to vidím, ty vole. Já se musím otočit, takhle. Počkej, k tobě, ne, ke mně. Dobrý, dobrý, fuj. Vole, to je horší fuška, než ve opravdovém skladu. Tak kdyby se, vole, opička. Aha. Haló? Já. Proč je tam přilepený k tomu? Pomož mi, stáhni mě, chytně za prdel, pojď. Za prdel, ne za ten... No dobrý, pojď, tebe. Jo, jede to. Au! Vůbec je vlastně brde do palice, vole. Aha, zombi! Dobrý, jsme úspěšní, jdeme. Paní skladníci, to. Víš, co děláš? Uhni. No, vidíš. Co si člověk neudělá sám, tyhle. Je do piče. Co je tohle? To je výtah. Co když pod ten výtah naprcáme tu krabici? Víš? Myslíš, že to bouchne? Au. Je to příjemný? Moc ne, ale zmačklo by to kule. Jo. Dobře, tak takhle se to asi nedělá. Protože... Kurva, nemůžu ven! Počkej, to je nějaká tady chyba, menší koukám. Dobrý, uhni. Je strašný s tebou. Ups. Naschledanou. Dobrý. Dobrý, to je výtah, no. Tak jsme pochopili, jak funguje výtah. Já na tebe seru, tohle ty seš úplně k ničemu. No, takhle se to asi nedělá, počkat. Dobrý. Prdele, co to? Dobrý. To je lepší než Assassin's Creed tohle. Uhni. Dobrý, tak co to tady máme? Tlačítko. Jsi nějaký užralý, koukám. Počkej. Musíme dostat tu krabici sem. Takže... když zmačneš tohle, tak to asi tam nějak naskládáme tu krabici, viď? Dobrý, šikovnej. Jo. Ne! Co? Spíš, tady ty ruce! Dobrý. Jo! Moje krabička! Moje! Ne! Moje! Ne! Moje! Kam s tím jdeš? Moje! Už to, Eisler. To je hasl. Já ti půl kopnu do hlavy. Ti pomůžu. Ne! No dobře no, tak to moc dobře nevyšlo. Musíme pracovat týmově. Ne, vem si tu krabici a ne mě. Dobrý, jede to dolů zase spát. Takhle se to nedělá. Bude doma, jo, dobrý, nekročej počet, vole. Dobrý, dobrý. Ono totiž jinak, aby jsme vysvětlili, jo. Tak ono by to šlo dost jednoduše udělat tak, že by jeden borec prostě štál na tom tlačítku, ten druhý tam přešel a ten první pak skočil. A ty se spolneš na pozici toho, ne. A ty se spolneš na pozici toho jakoby novýho a to, ale tahle ta hra je myšlená, že se to hraje většinou v jednom člověku, jen si myslím, že je to větší prděl ve dvou. Proč to nejede? Jsme asi tlustý. Asi jo. Nebo ty se držíš toho, ty vole, to je... Drží výtah, vole. To je kyborg, vole. To je docela, máš docela dobrou sílu v pažích, teda. Dobrý. Děláš prdel, ne? Počkej, jdeme, pojď. Dobře, tak tři. Tu lidi na zdi, vole. Jako vážně, jo. Takovej, to jsem. Dobrý, klid. To máš. Že mě můžeš od těch dveří.
Hele, já ti to podám, jo, tu krabici. Počkej, počkej. Ale. Pane suvenýr. Nemůžeš si tu krabici vzít ode mě? Počkej. Hele. Ale to teda těžký jako prase. Ne, mu na druhou stranu cupitej šikovnej. Ne. To si cupital na špatnou stranu. To prdele, počkej, já se tak zaseklej. To je, ach jo. Že ten výtah není jednosměrný, vole. No, to je v pořádku. To je dělaný pro idioty, jako jsme my. Ale si tam tu krabici na ten výtah vůbec naskládám. Jak tam počkej, no. Já za chvilku... co jsem říkal, že tahle hra je většinou myšlená jako pro jednoho člověka, takže ve dvou je to o dost jednodušší. Ale tak my jsme moc hloupí na to, aby jsme... Dobrý. Magii dělej. Ne, dobrý, pojď. Je, ne, fuj. Ne. Můžeš to tam, dobrý, můžeš tam vzít tu krabici a dát jí na to tlačítko, mě se tam nechce, já ti pomůžu ze spoda, počkej. Dobrý, držím ti to tam. Tam pořád mezera. To je v pohodě. Bole, tyčka ti spadla do hlavu. Téměř. Jo, to tam byla totiž mezera, protože si v tom měl svůj prdel na sklonu, za to. Já nepotřebujem žádný tutoriály, pitomý, prosím tě, běž. Tak. Tak. Dobrý, máš, dej to na to tlačítko, musí to být zelený. Tak a pojď, Cezare, držím ti výtah. Ty vole, to je hardcore. Ty chceš jít přes to, jo? No tak dobře, tak já na tebe seru, jsem ti držel výtah. To byl joke století. Že si představit, by si přišel třeba někomu a řekl mu, podržte mi výtah a on se toho chytnul, ty kovový konstrukce. Co tady prosím tě, na čem tady pracuješ? Dobrý den. Ahoj. Zastálina. Dobrý. Don't get Jo, tak tohle... Splinters. Tohle vypadá o trošku jako jumping challenge. Proč nám to píše hold LT or RT to activate the remote? To tam je celou hru, co? Mhm. Co děláš? Snažím se to... Co? Chudák. Jsem se z toho podrbal na zádech. Dáme kokeš. Zajímalo by mě, jestli, protože já jsem koukal, jak to hrajou borci sami, jakože single, a bylo to zatím úplně stejný, nebyly tam žádné změny. Tak nevím, jestli je to udělané jako, že tam je třeba budou nějaký speciální úrovně pro více lidí. Každopádně je to myšleno jako beta tohle. Nebo beta, prostě je to pre-release, který my teď hrajeme. Není to jako... Skurvený Au, dobře. Jumpscare, vole. Jumpscare. To nevím, jestli úplně je to spíš hardcore parkour bych... Au. To vidím, dá si do brady. Jako, já mám problém vůbec skočit tady na tohle. Hele, tady jsou schody. No tak nic, no. Tak jsme blbý hold. Dobrá muzika hra, je taková epická těžce k tomu. Taková, vole, babaneš, vole, dvou bílejch panáků se zbavíš, vole. Nasměrovat kameru? Dobrý, já ti věřím. Já když tak jsem nejlepší tady. Hop! Ty hop! Ty vole. To je kunda! Když tak tady je dole nějaký tutoriál, tak ho... Yeah! Můžeš se na ten tutoriál tady pode mnou podívat? Rád bych, vole. Kde seš? Jo, tamhle. Na druhou stranu. Kluku. Můj největší problém není ani ta hra, nebo to skákání. Můj největší nepřítel je to ovládání tý hry, vole. Ono jako, já možno by to možná i šlo, že by jeden ovládal na klávesnici, ale nejsem si jistý. Tam bylo vyloženě v tom e-mailu, co jsem dostal, napsáno, použijte dva ovladače. A když druhý ovladač jako zmačkne tlačí, hele, tady je pode mnou ten tém, můžeš ho pustit? Mě by zajímalo, co to píše, protože nevím jak, ale... This instructional video was prepared for everyone who does not feel high enough and is ready to do something about their situation. Climbing is as easy as doing yoga.
The major difference being that yoga leaves you where you started, even if done properly. Let's break it down. Raise your hands. Inhale, optional. Approach the obstacle. Lower your hands, grabbing the obstacle. Look down to pull yourself up. Aha, ty vole. Oh, zik! Dobrý, dobrý, hele, já jsem na to přišel. Tohle je hardcore jako svině. Ale chceš to vidět, podívej se, ty k něčemu okay. přijdeš. Okay. Ty mám tě trámkem přes koule, vole. Já tě nemůžu chytnout, ty vole, ještě je. Počkej, pojď sem. Moje. Pryč ti. Ty hajluješ to, aj když tě mám. Yes. Pryč s tím. Pryč s touhle satanistickou knížkou. Dobrý, to nikdy nenajdeš. Hele, já musím nějak dostat... Au. Vidím, jak jsi přišel z toho tutoriálu. Jsi ještě se naučil hodně. Jsem naučil, jo ale. Prdele, ty vole. Dobrý, pojď něco dělat zase. Hele, koukej, přijdeš k tomuhle, jo? Hajluješ oběma rukama. Přijdeš, skočíš, chytneš se ze zhora, takhle ne. Přijdeš, skočíš, chytneš se ze zhora a vytáhneš se nahoru. Že jdeš jakoby těma kokotinkama dolů. Já mám teda slovník dneska. Jdeš levým triggerem dopředu a pravým dozadu, jakoby. No. Zajímavý. No, takhle akorát se musíš chytit, jako čím víš seš chycenej, tím to jde líp. Pojď, já tě chytnu za pače si, jo, ale pojď se mnou. Pojď! No, dobrý. Ty vole, to ovládání je prostě kentusácký. Proč je to zrcadlově, ty vole? Ty kdo ještě ty vole, či urla koule narval moje do prdele, ty vole. Kdo je zrcadlově? No je to zrcadlově, vole, ne. Proč tahám k sobě, vole? Když to chci nahoru, vole, od sebe, vole, dolů, co to je za hovno? Já obráceně, vole, jsem to řekl, řekl jsem to tak, jak to má být, vole. No. Dobrý, jdeme, jupí. Dobrý, myslím, ti chytnu za koudel. Musíš nadskočit při nejlepší. No, já jsem nadskočil teda nějak blbě. Já jsem tam třepok sala ve větu, ne? Musíš vyskočit před tím ještě. Ale je to docela takový, jakože potřebuje člověk mít 4 ruce, tak. A hlavně, vole, kdyby se ta furt kamera nejmala, kurva, do píči! Musím tě klid. To je rozcvička, ty vole. No. Počkej, já ti pomůžu. Ne! Prostě ty vole, proč se nedá ta kamera do píči fixnout, ty vole? Teď já nepotřebuji, aby se točila kamera s rukama nahoru dolů, vole. Stejně tam vidím hovno. Dopředu skočíš, no, ale musíš ještě při tom skoku ideálně dát dolů tím pravým... Pokud chceš, vole, něco, co je větší kentrak arty nebo vodku, zahraj si tohleto, vole, s ovladačem, který, vole, hejtuješ, vole, 10 let už, ty vole. Ne! Kurva! Já jsem tady, yes. No. OK, vole, prostě, vole, toto. By zajímalo, jestli když projdu na tu druhou úroveň, jestli půjdeš se mnou. Jsem měl teď checkpoint. Protože ty další úrovně už nejsou tolik o skákání, to vím, že akorát tady ta jedna je hardcore parkour. A to ani jeden nejsme zrovna velký fanoušci. To by bylo Minecraftu na klávesnici, na tož. Tady. Prostě vole na to. Na klávesnici to dá hrát, no, ale myslím, že jenom když hraješ sám. Ve dvou to nejde. Protože prostě na klávesnici to nebude dělat tenhle ten bullshit s tím točením té kamery. To bys dělal s myší, no. No. A myš na to v podstatě nepotřebuješ, jenom vždycky se natočit. Pak ji vůbec se musíš držet. Já si myslím, že myší budeš to ovládat jako, že ten pohyb těch rukou. No ale už ji nemusíš držet, tady prostě, vole, ty to musíš držet jak retard, ty vole, všechno. No to podle mě jo, tady jsem našel televizi. Pojď to,
Kdo se chce koukat na televizi v dnešní době? Všechno je to o YouTube. Jo. Jo, jsme tady oba. Ty jsi se netrefil u těch madrací, co? Rip.